Já vás zdravím, dámy a pánové, já jsem Pižduch a vítejte u této mojí série Jak být, jak se stát OP, hned ze začátku. A tahleta série, nebo tenhle ten díl je s podtitulem Dobrý start, neboli Good start. Tak, dáme si novou hru, to znamená, ukážeme si takovej nějaký jako dobrý start do hry. Začneme s lovcem pro naší věc. Vezmeme si černý zápalný bomby, dáme mu nějakou figuru. Vybereme mu nějakou tvář. Tak, to už je jedno. A valíme. Tak, v první řadě já mu vyhážu ty věci tady a i ten jílec mu hodím tak. Tady už je to vlastně klasika. Začátek většinou je stejný, ale přece jenom kdyby tenhle díl sledoval někdo, kdo nekouká moc na jiný videa ode mě, tak ukážu celý. Tady si samozřejmě tím jílcem můžete zabít ty mobíky tam, co tam se dějí, prostě z nich vypadnou duše, že jo, a ty se nám budou hodit v tom případě. Každá dušička dobrá. Tak. A sliboval jsem v titulku, že si taky ukážeme, jak získat velké démonovo kladivo. To si ukážeme teď a to vlastně navazuju na ten díl o velké palici, když si to kladivo takhle získáte, tak vlastně mohl bych na to udělat extra díl, ale to bych u každého můžete získat, když tady půjdete. Tak. O, vedle. Takže takhle démonové velké kladivo, když ho zabijete, když přijdete sem do té arény, kdy zabijete ho hned, když byste prošli dveřma, tak získáte to kladivo vždycky, po každý. Tak, tady se vezmeme klasika. Štít, nám dáme štít a hlavně. Valíme ku předu. Krátký meč. A většinou to dělám tady, že jo, chlapíka. Pro duše zabijem. Mám backstab, tak je z něj 24, no tak aspoň něco. Na začátku se opravdu hodí. Každá tady nám udělá koule, která se skutá ze schodů, tak čekáme si, abych s ním mohl promluvit, ale uděláme to takhle rychlejc. Vám co, tady si odevřete shortcut, kdybyste se sem pak vraceli, tak to máte otevřený. Tak, běžíme, švík. Použijeme klíč, který jsme dostali od toho rytíře. Valíme, tady si sebereme luk a šípy. Nevadí, jsme dostali hit. Kryju. Zabiju. Další. Na jednu ránu stačit nebude. Backstep mu nestačil. Lepší ho seknout a pak mu dát backstep. V tom začátku jsme ještě slabí. Tak. Ale máme 2284 duší. Paráda.
klasika, tady si nezapomeňte, vždycky, když tady procházíte na začátku, tam to v každém díle, tady si sebereme tuši, klasika, to samý v té šrajně, tam to lutění těch duší, projdeme si to tady, samozřejmě sedneme si, šup. Tak, budeme nějaký bomby. Což je super. Určitě si je šetřete tyhle ty čtyři. Budeme je 100% potřebovat. Tak. Jak na dobrý start. Tady si vememe. Už jsem to říkal, že ten začátek je u těch klás podobný, akorát se liší v těch zbraních a v tom, co jim dáte do začátku. Prolutíme si tady tu šrajnu, to znamená, bereme si tady zase všechny duše. A už tady na to mám vytvořenou takovou metodu. Pam, paradam, pam. Tak. Dopředu držíme, běžíme. Tady nahoru, že jo, to už známe. Tady máme ještě jednu duši. Tady takhle přes rožek. Roll, roll. Tu běžím, jo. Běhat, jo. Nastačený, abych běžel co nejrychleji. Tady se vydáme, tady spadneme dolů. Jo, tudy projdu takhle tunelkem. Jump. Tady si můžete proutit, tady jsou celkem 4 ty truhly. Já si to vemu jenom ty prostě k domů, protože nic jiného tady zrovna nepotřebuju. Tak. Tady protože tyhle ty kostlivce tady teďka jo, zmizely. Odsaď. Nahoře někde se courají. Tak my si pro naší věc tady dojdeme, vezmeme si tady štít. A takhle běžíme. Vyhneme se tady těm kostlivcům. Běžíme sem dolů. Dám si ten štít, co jsem si tam sebral, protože ten je o trošičku o malinko lepší. Tak, a běžím, jo. To mi většinou tady pohytuje. Takže tady rychlej heal. Roll. Ještě tady heal teda. A běžíme. Tady si budeme muset na ty bomby. Tady se musí zapnout ta páka. Tak, hážem ty bomby po něm. Má sice jednou trefil, ale to nevadí. Potřebuji po něm 3 hodit, abych ho zabil. Pak je tady ohniště, ke kterým si hned sedneme. Paráda. Jo, jasná práce. Tak, mohli bychom si zvýšit úroveň. Dáme si sílu na 14. To zatím stačí. Budeme šetřit goldy. Použijeme lidskost a uděláme ze sebe humany. Tak. Zvrátit prázdnost. Jo, takže tady, jak jsem sem naběh, tak ono, když se to dobře načasuje, máčkne se ta páka, jak on vám v tu chvíli vlastně neublíží. A pak ve správný čas ho umlátit těma bombama a je to. Tak, tady se vydáme doleva, tady jsme si otevřeli vchod. Tím, jak jsme zatáhli ty páku. Tady se zastavím za rohem. Pomněl jsem si nandat luk a šípy. Tak, použijeme tak ty šípy tam ještě. Tak. Tak a tam máme dalšího nekromanta, jo, kterýho si musíme zabít. Nejlépe. Čípama, poněvadž. No papírci, jo. Ono je lepší, když tam není ten nekromant potom. Hlavně můžete zabíjet ty kostlivce, že jo. Když ty
ty teďka moc zabíjet nemůžete, protože to dá hodně práce. Tak, bomby šetřím, štítku předu, běžíme, běžíme, tady udělám roll takhle dolů, roll, roll, je, to jsem nechtěl na píce, tak, tady spadneme opatrně dolů. Jo, teďka ty kostlici, co tady spadly, tak my jsme tady měli furt toho nekromanta, tak on by prostě mě pořád ožívali. Tak, teď spadnu sem dolů, tam jsem si vyvolal toho Leroye. Tady počkám, až se mi... No, tamhle se skočí dolů a zabije všechny dole ty kostlice. Leroye, kde jsi? No, on mi to někdy prostě trvá. Je tam jedno ozubený kolo. Že se mu... Tak rychle běžíme. Aby to nesejmulo nás tady něco, protože my jsme papírci přece jenom. Tak. Jdeme mlhou. Tam si, přece jenom si na sebe použiju nějaký mantlu. A tady si nandám těch 6 bomb, co jsem si vzal nahoře v týšle. Ten luk s těma šípama si můžeme dát pryč. My jsme nebyli zbytečně. A počkáme si, než nám ten Leroye projde tou mlhou. A pak tady se skočíme, že jo. Tak, jdeme na větrníka. Já se to pokusím skipnout. Běžím k němu. Takže jich tady moc, ale Leroye. Mě zabíjet ty iluze i ty pravý. I ten je pravej. Heal. A to je iluze. Jsem to trochu trvalo, ono když se tady pak naspamluje hodně těch iluzí větrníkovo, tak. Tak, maska dítěte, 15 000 duší jsme dostali. Takže tohle jsem vám chtěl ukázat. Takže kladivo nám padlo, velkého démona na začátku. To pak můžete později používat, pokud budete hrát třeba s palicí. A teď vlastně jsme se naučili, máme, díky tomu, že jsme zabili toho větrníka, tak máme ten rituál roznícení, to znamená u jakého kterýhokoliv ohniště si můžete vlastně roznítit. Já se vrátím k ohništi a ukážu pro ty z vás, kdo neví. Roznítit si ohniště, jo, teď mám dole lahvičku Estusu 5 a pokud jsem human, tak si můžu roznítit to ohniště, u kterého sedím, jakýkoliv. Takže taky buďte trošku smart a rozníte si jenom ty, který opravdu potřebujete. Ale pokud máte hodně lidskosti, tak nevadí. Tak, jo,
A šup. Lahvička Estusu, máme 15 minut po začátku hry, lahvička Estusu na plus 20. A vydáme se dál, vydáme se pro tu slíbenou OP kosu do začátku. A teď to je trošičku triky. Měl jsem si tam dojít ve šraně nahoru, když jdete na vlastně Andenburg, tak tam za mostem je ten prsten, který když umřete, tak vlastně nepřijdete o ty duše. Tak to vám doporučuji si, když tak pro něj dojít. Já to hod riskuju. Takže dáme se zase zpátky. Tady za roh. Tak, tady chlapce. Proběhneme, že jo, nebudeme s nima bojovat. Jo. Tady ten mě načaržuje. Tady ten taky, hop. Musíte se toho tady prostě naučit. Tak, tady po cestě samozřejmě je spousta soulů a různých věcí, které si potom můžete vyzbírat. Ten nekromant už tady není, že jo, takže pohodlně. No jasně. Tak, tady běžíme. Zádu sem a tady odlovím, jo. Tak, samozřejmě, jo, teď jsem to měl teda tak. Ale stihl jsem to. Se tam trošičku zdržel s nima. Tak, dáme zpátky pokračovat. Vrátíme se vlastně jakoby do hry. Tady se sebereme další duši. Dohýlím se. Tak, aha. Vlastně já jsem tady mohl přiběhnout tý páce, máčknout tu páku, ale proč jsem to neudělal, je to, že my si teďka tady tu páku vlastně tu potichoučku, abych je na sebe nagroval. Tam my si narovnáme ten most, poněvadž přes něj potřebujeme přijít. Tak. Ne, dobrý. Tak. Musím si nechat ještě tu kašitu. Tak. Tak, tam stojí dva kostlivci. Snažím střelit do toho prvního. To, když se dobře trefí, tak většinou spadne. Ale většinou ne, taky, jak teďka vidíte. A počkám, až se na mě přiběhnou. Úplně až sem do zádu. A většinou tak jako skočí. A oni teďka jak za mnou půjdou tady. Ty hlavy. Tam zabijou, jo. Tady bacha na toho nekromanta. Tady doprava a jump. Jo, hlavně ať vás netrefí. Kdybyste si nebyli moc jistý, tak tady rovně je safe, když proskočíte tou zbí, tak tam si můžete udělat bonfire safe. Tak. Máme si healerček, máme dost healů. Jinak tam, co byl ten nekromant, tak ono se to dá projít rovně a pak tamhle, teďka jak vidíte ty schody nad mojí hlavou, tak tam na ně přijdete a z nich sejdete jakoby vpravo. Já to dělám radši takhle. A vlastně, ať sejdete po těch schodech, nebo ať to uděláte takhle, jak skoučíte prostě tady, co tam teďka já skáču. Tady sem se musíte dostat a tady budou takhle velmi spadnete. Tady je nekromant. Většinou, když počkáte takhle, tak on tam vevnitř normálně jako jde a najednou normálně prostě spadne, hele, plus 1000. Můžu přičte. Jo, tady si seberu tu velkou kosu, slibovanou. A když už jste tady, tak... Sepnete tady páku, štíty vpřed a držíme a stojíme a nehybáme se, jo? Tak. Týpek už spadnul. Hmm.
nějak nechce padat. Stůlec. A backstep. Nepříjemný, no, tady s ním potkat, tak takhle zkusíme kus tady pojít nahoru. A on většinou spadne. No. Tak. Tak přátelé, dáme si pro jistotu healer, máme plný HPčka. Tak, tady hlavně ne, úplně při zdi, jo. Tady potřebujete normálně jít a takhle volným pádem jsem to vůbec neskáču, jenom prostě volným pádem. A mě tam nahoře nebejt úplně u zdi, tak. Jump sem a jump sem. Ježiš. Překvapil. Naskočil jsem za mnou. Tak přátelé, dorazili jsme sem. To je vám moc, kovář. Nakoupíme si od něj 9 těchhle z těch úlomků titanitů. A posílíme si tu velkou kosu na plus 5. Velká kosa na plus 5. Teď se můžete rozmyslet, teď má 150 damage plus 100 kritický. A chci nechat tu kosu, anebo si na ní můžete aplikovat ještě oheň. Což je jako super, že? Tak. No, a je to tak, teďka kdybychom měli 10 úlomků zeleného titanitu, to znamená, kdybyste si s tím dali práci to samý zase, jako jsem byl ten díl, co jsem dělal o té velké palici, tak vlastně byste šli do Blighttownu dole po cestě, byste si pozbírali souly, v Blighttownu byste si pozbírali, tam byste si nafarmili zelený titanity z těch červů a pak si můžete tuhle tu kosu vylepšit na plus 5. Tak, nicméně já si myslím, že úplně jako do začátku to docela stačí. Jo. Když se teďka vrátím zpátky nahoru k tomu ohništi, který jsme začínali. Je to lepší, než když byste si tady sedli, tak se pak vám bude těžko vracet nahoru, ale to je na každém z vás. Přátelé, máme kosu, musíme si ji obout, oblíct. A ještě taky máme u sebe, protože jsme byli strašně moc šikovní. Máme u sebe taky strašně moc duší. Jo. Takže ty všechny uvolníme. Taky. Tady taky. A je to vše. Tak. Jo, a teďka ještě, když se podíváme na tu kosu, tak... ne. Tak vlastně, jo. Jo, má požadavky vlastně 14 na sílu, 14 obratnost. Takže my nandáme, jo, všimněte si zbraň v pravé ruce 260, jo. Tak, tady si můžete nadat buď do síly nebo do obratnosti, samozřejmě podle toho, co potřebujete. To už nechám na vás, takže to celkem asi jedno, každé čeho mi to tady přidává, jenom takhle, jo. Dolnost. No do rezistů, jsem strašně OP. Můžeme dát něco.
Prostě kouknu na tu kosu. Jo. Takže 260 v pravý ruce, jo. To je dobrý. Musím si to tady ukázat, vyzkoušet na, na kostlivácích. Jo, on mi dal backstep. Dvouma ránama jsem ho zabil. Pevnice. Obouručně teda to mám, že jo, teďka. Obouručně? To jde, ne? Jednoručně. Lehkej útok. Backstep za 245 backstep, jo. Dobře. Okay. Budu skákat. Co je hustá v tom, že když ty animáci jim takhle píchá, když lezí na zemi, tak jsem takhle do nich fakt vyloženě jako mě seká úplně. Když leží na zemi, tak dostávají jako brutální damage. Tak to je asi tak všechno, přátelé. Můžete se vydat na cesty na směrem nahoru a vydat se na Andenburg. Já se s vámi loučím, přátelé. Díky za zhlídnutí, díky za vaše komenty, za lajky. Mějte se báječně a uvidíme se někdy příště. Čau, čau.